a to nemělo se stát. A možná ani čerta se už nemá se soptá, že on ví, se ptá, že musí být za vidinou. Nepochopím, proč subjekt tam jen pro pár vín nad hladinou. Pak jedna z nich už na mě kývá, že mám jít dál, co pod závoj skrývá, bych vážně nehádal, je jako dých. Je jako dých, co má svůj plán. A já zas vidím, jak v tom lítám, zemskou píš nevnímám. Kdo ho chytil? Já. Zdá se, že svítá. Oni jsou šikovní, teda ten je pěkný, ale ten je pěkný, Matěj, teda. Super, ale super. Má tam to, Kubo, podložku, má tam, jo, dobrý, už spadla. A je pryč, jo? Je pryč, ale dobrá fotka bude.